Dobrý den, opět po týdnu jsem rád, že sledujete Express Hradce Králové. Co se děje v našem městě? Za necelý měsíc začne hlavní sezóna pro kemp Stříbrný rybník. Ten má ve své správě společnost Městské lesy Hradec Králové, která si pro návštěvníky připravila hned několik novinek. Tou první je, že si ve zdejším areálu se svojí drahou polovičkou můžete říct ano. Poprvé jsou totiž v kempu umožněny svatební obřady. Pro hostiny, ale i koncerty nebo firemní akce poslouží čerstvě zrekonstruovaná hala s kuchyňkou a sociálním zázemím. V současnosti tady vznikl nový prostor, který umožňuje pořádání svadeb. Bylo to uznáno matrikou jako oficiální svadební prostor, takže tady budeme moci i oddávat. Je tady kapacita zhruba 120 míst, takže je to i pro středně velké svatby. Dále kemp nabídne nové stanové městečko, mobilní domky s terasou, herní prvky, rozšířenou pláž z aktivit, pak třeba kurz vodního lyžování. To počasí nám přeje a teďka už dohrabáváme vlastně okolo chatek, rovnáme plochy, osejváme místa, které byly poškozeny z loňského roku a připravujeme se a těšíme se. Co máme spíš problém, scháníme v dnešní době na recepci brigádníky a zkoušeli jsme cestovní ruch, univerzitu, hotelovou školu a ty studenti se nám nehlásí, takže bychom ještě potřebovali zhruba 3 lidi. I v letošním roce se návštěvníci můžou těšit na letní kino, půjčovnu kol a elektrokol nebo na kulturní a společenské akce. Já myslím, že to stojí za to se tady podívat, protože Stříbrný rybník vypadá jinak, než na co byli lidé ještě před 3-4 lety zvyklí. Do začátku sezóny bude v areálu nainstalována 10 nových laviček a už se plánují novinky i do sezóny příští. V budoucnu se v areálu uskuteční i tábory nebo školy v přírodě. Více než 500 pacientů z řad uprchlíků z Ukrajiny ošetřila Královéhradecká fakultní nemocnice. Denně je to teď asi 20 lidí. 80 pacientů z celkového počtu muselo být v nemocnici hospitalizováno. Ukrajinští uprchlíci najdou v areálu špitálu 4 místa, kde jim lékaři poskytnou potřebnou akutní péči. Podle charakteru zranění jsou pak odesíláni na další pracoviště. Nejčastěji jde o drobné obtíže, jako je bolest zubů nebo nevolnost. Nicméně nemocnice už řeší i onkologické případy. I když byl úterek zakaboněný a na mnoha místech také deštivý, teplé počasí nás jen tak neopustí. Koncem pracovního týdne má být podle předpovědi dokonce 28 stupňů a tak se postupně budou otevírat brány koupališť. Právě v pátek 20. května si budou moci návštěvníci poprvé zaplavat na Hradecké flošně. Otevřeno bude od 10 do 19 hodin. Koupaliště bylo na letní sezonu nachystané už minulý týden, ale kvůli personálním důvodům muselo otevření odložit. V dubnu se v hradeckých základních školách uskutečnily zápisy prvňáčků. Začátkem září by jich do lavic mělo usednout méně než v předchozích letech. Letos budou navíc ve třídách s ukrajinskými spolužáky. Na ty teprve zápisy čekají. Přednost při zápisu mají děti z daného školského obvodu a poté ty, které mají na škole sourozence. Do prvních tříd se přihlásilo celkem 1066 dětí. Rodiče 171 z nich požádali o odklad. Což je zhruba o 50 nebo 60 víc, než bylo v loni. Byli jsme tím velmi překvapeni, ale stejně ten reálný počet prvňáčků se pozná až na začátku září. Město má na svém území 17 základních škol. Minulý rok otevřeli 41 prvních tříd. Letos radnice počítala s 39 třídami. Nakonec jich zřejmě bude ještě méně. V současné době se na základkách chystají zápisy pro ukrajinské děti, které se uskuteční v pátek 10. června. Pracujeme tady hodně s něčím takovým těžko uchopitelným, ale snažíme se vytvořit tak, aby jsme ten prostor měli a pro ty děti tady vytvořili to zázemí. Město odhaduje, že do prvních tříd v září usednou desítky ukrajinských dětí. Starší uprchlické děti jsou do tříd přijímány bez zápisu, jako by se jednalo o přestup. Z dnešního Expressu je to vše, přeji hezké slunné dny. Naschledanou.